centr do 16 a hlavička, které je nakonec gól. Autorem branky je Jakub Plšek a domácí se v 17. minutě ujímají vedení 1-0. Chtěl jsem zrovna říci, že v tom minulém utkání v Karviné Sigma v této chvíli už vedla 2-0. Dnes tedy ten první gol přichází v minutě 17. Radující se domácí fanoušci a pojďme se podívat ještě jednou. Centr do 16 přesně na hlavu. No tam nepohlídal si ho tam podle všeho Ivan Ostojič. Dobrou práci zase předvedli domácí a rychle se přesouvají zpátky před branku Dukly. Zahradníček, jeho přihrávka na volného a také skorujícího Jakuba Plška, který na dvakrát překonává hostujícího Filipa Radu, dává svůj druhý gól v utkání a v 31. minutě Sigma Olomouc vede nad Pražskou Duklou 2-0. Máme radující se hráče domácí Sigmy a už si to tam taky vyříkává Filip Rada podaným, co se tam stalo. A ještě jednou se podívejme, první zákrok Rady, reflexivní, výborný, jenže ten míč se odrazil zpátky k Plškovi a ten už neměl problém s tím poslat míč do branky. Přesný centr Tomáše Zahradnička, opět tam byl úplně sám Jakub Plšek, nikdo z hráčů z Dukly. Přek tu jeho přihrávku hosté zachytili. Byl to Tetour, kdo tam vložil hůl nohu do té přihrávky, ale pozor, máme tady třetí gól domácích. Jeho autorem by měl být Martin Sladký, který se opřel do té střely a překonal Filipa Radu ve 80. minutě. Martin Sladký tedy posílá domácí do příbrankového vedení. Tak za malý okamžik se určitě podíváme ještě jednou na tu branku. Pojďme na to. Sladký tam byl úplně sám. No a když nevíš co s míčem, tak vystřel. Sladký vystřelil a zamířil přesně. Filip Rada se mohl pouze smutně ohlédnout za sebe. Krásná střela Martina Sladkého.